Stalo se vám někdy, že jste měli v týmu kolegu, který vytvářel dusno, ale na začátku vypadal tak skvěle? Jste unavení ze spolupracovníků, kteří protáčí panenky pokaždé, když po nich chcete i drobný úkol navíc? Přáli byste si více samostatných kolegů, které nemusíte vodit za ručičku, aby dosáhli stanovených cílů? V tom případě je tento kurz určený pro vás. Jmenuji se Hanka Slačálková a pracuji pro společnost Performia, která víc jak 30 let pomáhá manažerům a personalistům po celém světě v oblasti budování týmu. V našem online kurzu se podíváme na základní typologii zaměstnanců, jak s nimi na základě toho pracovat, aby byli více samostatní a dosahovali svých výsledků. Dále se podíváme na to, jak se stát magnetem na šikovné pracovité lidi, což kolikrát není o penězích a benefitech, jak by se na první pohled mohlo zdát.